Tak, a Maruška šla a došla ke 4 ročním období. Tak. A tam je zima. Zimo, stůj. Tak, a ty vládneš, Zimo. Tak, vládni. Tak, a řekni, co chceš, Maruško? Ty musíš být Zimo, ale teď je zima, teď kytičky nerostou. Tak já uvolním místo Jaru. A Jaro? Vyčuruje. Tak, Jaro, postav se. Tak, kdo je Jaro? Ty jsi Léto. Ty jsi Léto. Simonek je Jaro. A udělej čáry, máry, ať jsou tady kytičky. Nahlas. Tak, ty jsi na... Tady je máma, přesně. Tak, natrhej kytičky. Pěkně musíš poděkovat a utíkat zase do domečku. Stačí. No, já jsem tady. Tak. A utíkej zase kolem stromečku až domů. No a holky, co vy? Maruš, okamžitě řekni, odkud jsi kytičky vzala. No, zase. Nahlas, to musí slyšet děti. Okamžitě ti Marušku do lesa přinese. Mazej. Tak a zase kolem stromečku. Tak a zvířatka tam skáčou. Tak a zase se jich zeptej, co bude. Zvířatka pomůžete mi? Ano, my ti pomůžeme A co budou jahody? Jahody, červené míčky doneseme z herny, jo? Dobře. Tak, a je tam zase. Tak, Zimo. A co budou ouška? Co chceš zase? Co chceš za? Tak já uvolním místo Léto. Léto. A teďka, Michalku, ty jsi Léto, tak se postav Tak. a řekni čáry máry, ať je léto. Čáry, máry, aby je léto. Ať jsou tady jahody. Ať jsou tady jahody. Tak, natrhej, ano, jahodu, výborně. A co jsi zapomněla, Maruško? Tak. A kolem stromečku, Jašo, pořádně stromeček. To je ono, výborně. Tak, nezašlapni zvířátka a utíkej domů. A co budou ouška, mami? Vzala ty jahody zase. Vyříkáš z lesa? Tak teď přines jablíčka. Jo, z lesa. A máš do lesa. Tak, výborně. Zvířátka, jde vám tam Maruška. Verunko, zeptej se Marušky, co chce. Já bych chtěla jablíčka. Ale musíte hodně nahlas mluvit, ať vás potom ostatní děti slyší, jo? Slušně pozdravit. No, musíš slušně pozdravit. Dobrý den. Dobrý den. Jablíčka. Tak já uvolním Čáry, máry, ať je pozdravím. A hlastou jablíčka. Dáme jablíčko. Jablíčko bude. Jablíčko, pozor. Ano. Hele, stromečky se nedlubou v nose. Halo, neškubejte listí tam. Jo, to mám. Tak. Odkud to vzala? Odkud zase z lesa. Tak a řekni Maruško, koukněte si, je určitě sladké. Tak a Helena si kousne a už je to. Tak a druhá taky. Tak a teď já řeknu. Tak a Helena s Macechou byly potrestané a Maruška žila šťastně a spokojeně v domečku sama a navštěvovat jí chodili zvířátka a občas zašla za 4 ročníma obdobíma a všechno dobře dopadlo, jo? Tak, no výborně.
Takže miláčci, teďka se zajděte už oblíknout do masek. Jo, máte, jo, mám masku na sobě.